Čus, tady Petr a vítám vás u dalšího skvělého, úžasného a nejlajkovanějšího, nejkomentovanějšího a nejpohodlnějšího videa na československém YouTube. Všichni víte, že jsem takovej jako OG tady z těch různých kaus a že jsem tady byl u spousty věcí, které se tady na tom našem krásném a úžasném YouTubeovém rybníčku udály, a tak jsem si řekl, že bychom se dneska společně mohli podívat na toho nejhoršího YouTubera, který tady vlastně kdy byl. Dneska se podíváme na video od Bigeho s názvem, který YouTuber měl nejhorší kontroverzi. Myslím si, že je to takový jako tematický k našemu kanálu. Protože za starých dobrých časů, kdy jsem ještě nebyl starý dědek, jsme to tady docela hrotili, tak se můžeme asi tak jako nostalgicky podívat, kdo z nich byl nejhorší. Vy se teda pohodně usaďte, vyčlete si cecíčky, dejte mi určitě like, Oli nám pustí nějaký krásný intro a dáme se do toho. Od nepovedených vtipů až po porušování zákonů ve videích. Na naší scéně je několik youtuberů, kterým jedno hloupé rozhodnutí navždy zničilo reputaci. Jedním z nejznámějších příkladů je Taras Povoroznik. Jinak je třeba si uvědomit, že sice jakoby ten fuck up v jednu chvíli vypadá fakt jako strašně, ale tady je živým příkladem toho, že to prostě stačí překousnout, protlačit se přes to nejhorší a prostě pokračovat dál, protože samozřejmě nějaký fanoušky, diváky ztratíš, ale lidi se rodí furt, jo. Lidi pořád dospívají a ty fanoušky si schopné si nabrat jakoby zpátky. Takže jsou věci, které se neodpouštějí, ale většina těch fuck-upů, které ty lidi udělali, byly přesně takový, že to stačí jako přečkat a ono to přejde. Především známý jako Tary, jeho tvorbu výrazně ovlivnil Smusa. Znali se spolu od 14 let a poprvé se setkali na skateparku. Smusa taky zajímavá story, že on to bratranec jednoho týpka, s kterým jsme chodívali jako chlastat v kolovratech. Takže Smusu jsem znal ještě nezačal s poníkama. Jo, kdo to může říct? Mluvili si schůzku, kde Tary ho měl Smusa naučit breakdance. Skončilo to tak, že Tary učil Smusu parkour. Tehdy Smusa ještě neměl nejmenší ponětí, jaké potíže mu toto přátelství přinese. Tady se děje, že se říká, s kým si taky si. Jo, prostě to byl kdysi nějaký ten rap, ne? Se líbí, že Biget má hrozně jako dramatický, jo, že tam to drama z toho úplně čiší. Dělal vlastní parkourové workshopy, kam chodilo pár dětí. Smusa za ním přišel s nabídkou, že by mohli na kurzech pracovat spolu. Okolo roku 2015 Tary ještě neměl na YouTube skoro žádné jméno a Smusa s ním tedy vydal hned několik videí, aby ho trochu vytáhl a podpořil taky stané workshopy. To byly doby, co? Kdy stačilo natočit video s někým, kdo měl jakoby fame nějaký a ty lidi se přehrnuli k tobě. Dneska to je úplně jedno. Jo? Dneska můžeš točit s kýmkoliv, krom těch jako dětských videí, jo? Takový ty Minecrafty, Roblox, tenhle ty pořád na těch spoluprácích ještě jako frčej, ale všechno ostatní je tak jako, že si jenom ten brand awareness děláš, jo? Že tam jako to nepomáhá už dneska tak moc. S kým bych měl točit nějakou spolupráci? S kým? Domluvili se, že Tary bude mít na starost chod workshopu a Smusa ho plnit účastník. Tary se navíc během akce propagoval i vlastní merch. Během pár měsíců se Tary stal známějším a děti chodili i za ním a ne pouze za Smusou. Smusa navrhl, že i on se bude věnovat organizaci workshopů. Přece když už lidi táhne i Tary, tak to bude jedině fair. Tary odmítal a postupně nad akcemi získával větší a větší kontrolu. Jo, to vlastně byla taky nějaká ta kauza, ne? Že z toho vyštípal Smusu úplně. Začali spolu a pak si to dělal sám, ale tak přirozený vývoj, že jo. Přestal cvičit a pouze dohlížel na ostatní trenéry. Smusa s dětmi trénoval dál. Trvalo to dlouho a Tary si usmyslel, že vlastně bude jenom dohlížet na všechny stanoviště, takže nebude trenér. Já byl proti tomu, protože jsem myslel, že ty děti tam přišly trénovat s náma, ne s našimi trenéry. Proto jsem chtěl, aby jsme trénovali pořád my, jakožto organizátoři celý akce, kvůli kterým tam lidi právě přišli. Tary kapacity workshopů neustále navyšoval a účastníci přicházeli o možnost cviky zkoušet, což se Smusovi nezamlouvalo. Si to hodně rostlo, no. Jakoby, hele, myslete si o Tarym, co chcete. Jo, jako nemusíme ho mít rádi, ale musí se mu nechat, že jako něco vybudoval, jo, že ten biznis zatím jakoby je, jo, to, že nám není sympatický nebo dělal nějaký fuck-upy, to je pravda, ale jak si se mu to podařilo. Z toho skákání se čekaly fronty. Začal přidávat i termíny a Smusa se už ani neobjevoval na všech, jelikož kvůli škole si to nemohl dovolit. Tary následně Smusovi sdělil, že by se měli rozdělit a každý si vést vlastní kurzy. Ze Smusova pohledu šlo o kudlu do zad. Asi nejenom ze Smusova, že ono, když něco pomůžeš vybudovat, jak týpkovi jméno, tak jako celou tu jako ten podnikatelskou část, tak je to taková kudlička, no. Tary ho odkopl, i přesto, že právě Smusa mu velmi napomohl k získané slávě. Na svoje workshopy si Tary přivzal hned několik trenérů z uskupení Freemove, kteří se s ním však také rozešli ve zlém. I těm brzy došlo, že mu jde především o peníze. Trenéři pracovali i na Taryho letních parkourových táborech.
Tady seděl v kanceláři. To vlastně furt ještě dělá, že jo, ty kempy. Jako dětský tábory z youtubery, no. Něco jsem si tam zažil. To byl hrozný cash grab, jakoby. Jak pro nás, tak pro ty organizátory. A nechal kluky odmakat náročnou práci. Což by nutně nemusel být problém. Každopádně, když došlo na lámání chleba, peníze byly fuč. Trenéři starým žádnou smlouvu nepodepsali. Zkrátka mu věřili a čekali, až jim dojde finanční odměna. Přišla jim necelá polovina. To bývaly ty doby, no, kdy se ještě moc nehrálo na papíry, v objednávky, smlouvy. Taky jsem se takhle jako podohadoval o peníze párkrát. Nějaký už vůbec neuvidím, protože ten týpek zmizel. To je taky story, to vám možná někdy povyprávím o Prýmovi, tyhle. Co zatopil prachy a zmizel. Tý strávili takřka celé letní prázdniny. Po první výplatě právě tady od Taryho mi nepřišla ani polovina z toho, co jsme byli domluvený, stejně tak jako klukům. Takže tady jenom plyne jedno ponaučení lidi, pokud něco nemáte přesně ve smlouvě písemně podepsaný, a tak to neplatí. Přesně, tak to je, jo, všechno na papír. I když je to kámoš, jo, i když je to nejlepší kámoš od školy, všechno na papír. A neplatí to ani u vašich největších kamarádů. Takže tak to přesně je. Kluci z Freemove si také spolu udělali vlastní merch. Původně si ho nechali stvořit jen pro sebe. Zbylo jim pár kusů a Tary se nabídnul, že si je vezme na nějakou akci sebou a zkusí je prodat. Oblečení rychle zmizelo. Navrhnul tedy, že se Freemove merche vyrobí více. Prvně si bral 60% z prodeje, později to vzrostlo na 70%. To je hezký. Ale ne, tak jako hele, dělat vlastní merch je nevděčná práce. Jo, milé rád odevzdávat procenta, protože dělat to sám je fakt jako boj. Jo, pokud samozřejmě prodáváš 10 triček měsíčně, tak to takový problém není, ale když začneš prodávat jako 10 triček denně, tak tě dost rychle začne dost srát. Nakupování probíhalo přes jeho e-shop a kluci ani neměli kontrolu nad tím, kolik kusů jde do oběhu. Tady ho nejspíš nejkontroverznější kauza přišla na konci roku 2018. V nechválně proslulém videu jsem pirát silnic rozpálil svoji Audinu A7 na české dálnici až tak, že jel rychlostí necelých 250 km v hodině. Jako to byla velká kauza kdysi, samozřejmě, hele, ruku na srdce, kluci. Jo, tady kdo jsme, nebo i holky, mi 4%. Pokud máš auto, co jede, tak mi neříkejte, že jsme někdo nikdy nejeli trošičku rychlejc. Jo? Trošku jsme to jako dal s tomu asi párkrát napít. Bohužel, nebo bohu dík, jsme se u toho nikdo jakoby nenatáčeli. Jo? Takže já teda jezdím teď už jako důchodce, jezdím pomalu, opatrně, mě je to jedno, už nespěchám nikam. Ale byly období, kdy jsem to jako provětral, ty koníky. Jo? Doteďka mám živý paměti, že jsem měl z Orlíku tak někde u Sedločan, nebo kde to je. Je tam taková nepříjemná zatáčka, co vynáší, taky jsem do ní vletěl v neúplně správný rychlosti, taky jsem si z toho trošku káknul. Tak od té doby jezdím pomalu. Aby toho nebylo málo, ve videu dokonce moralizoval ostatní řidiče. Vím jedno, že budu hodně blikat dneska na řidiče, protože mě nebudou uhýbat někteří ano. Vidíš, že tady jede Audina, tak proč neuhne? Neuhne, Borka. Ale jestli bude takhle dálnice zacpaná až do Prahy, tak toho moc z tohohle auta neuvidíte. Netrval. Jako hele, levoproudaři, znáte to? Jo, já teda říkám, já jsem do levýho, zpátky do pravýho, takhle asi kličkuju. Jo, to je nejrozumnější. I když jedu rychlejc, tak se snažím narvat zpátky do pravýho, protože s největší pravděpodobností v tom levém poletí někdo, kdo je rychlejší než já, že jo. Takže opatrně, jo, buďte ohleduplný. Já neříkám, že jezdit rychle je správný, ale když už jedete pomalejc, tak se držte v tom pravém a buďte dobrý. Bylo to dlouho a Tary schytal vlnu kritiky. Porušoval zákon a ještě se tím rozhodl vychloubat na svém kanále. Tím se rychle zprotivil kdekomu. Vydal omluvu, která spíše působila jako výmluva než sebereflexe nad vlastními činy. Vše sváděl na svoji hyperaktivitu, na což upozorňoval i sám Smusa. Tady mu to nestačilo a musel i nadále pokoušet osud. Natočil video, kde se svojí přítelkyní Stáňou darují hračky dětem v pražské nemocnici Motol. Samo o sobě to zní pěkně. Pomáhá nemocným a vykouzluje úsměvy dětem, které to potřebují. Byl zde jeden háček. Šlo o spolupráci, kterou tady neoznačil. To bylo nejhorší, víš, ono, hele, i rozdat hračky za nesmysl ve spolupráci je vlastně docela jako úctyhodný, jo, protože přece jenom jako dostali to, jo. Blbý je, že to nevoznačíš, no. Nevím, jestli to dostal prachy, nebo jestli mu dali jenom ty produkty, to jsme se podle mě nikdy nedozvěděli. Slovo bambule padlo ve videu až mockrát, ale nikde se neobjevila zmínka o tom, že jde vlastně i o reklamu. V omluvě tvrdil, že hračky zakoupil za své peníze, takže nejde o úplně etickou propagaci, ale ve své podstatě vyústila v dobro. Děti měly radost a to je přece jen nejdůležitější. Další kontroverze
by se dalo označit spíše za úsměvnou. Tarryho figurka s podivným výrazem a o to zvláštnějším vzhledem obletěla československý internet. A... jako Tarry figurka, to je úplně vzpomínačka, úplně nostalgie, jako Tarryho figurka byla výborná, no myslím, že vládě jí má furt doma. A stala se terčem posměchu mnoha diváků. Objednalo si jí pár youtuberů a hned dvěma z nich přišla rozbitá. Nejvíce se rozlámanou figurkou proslavil Moon. Postavička mu dorazila hned v několika kusech. Zaplatil za ní přes 1500 korun. Z celé situace si udělal srandu a figurku poslepoval do vtipné karikatury. Tarrymu jménu to ale zrovna nepomohlo. Figurku si objednal i Herdin. Došla s ulomenou nohou. To byla nějaká keramika, ne? Nebo že to nebyl ani jako 3D tisk, ale bylo to z nějakého křehkého materiálu. Jako, věřím, že v nákladech to nebyla levná sranda, ale sranda byla se tomu smát, že? Mohlo jí to hloupou náhodu, ale nekvalitní zpracování se také nedalo vyloučit. Tarry zveřejnil video, ve kterém celou situaci objasnil a ukázal, jak se jeho produkt balí. Hněv také vyvolalo Tarryho slavné "já nemám drahé oblečení, jen ty máš málo peněz". Proč máš tak drahé oblečení? Já nemám drahé oblečení, jen ty máš málo peněz. Šlo zkrátka o špatný vtip, abychom mu nekřivdili. Vtipeček, no. Ale je to tak, jo. Není to o tom snížit náklady, je to o tom zvednout zisky, že? Video často bývalo vystřihované z kontextu. Tarry hned poté seriózně zodpověděl fanouškovou otázku a všemu vysvětlil. Slova mají dopad a kdo ví, s čím se malý chlapec musel potýkat a jakou újmu mu hloupý žert způsobil. Mimo jiné se nechal vyfotit za volantem s plnou sklenicí na víno. Údajně nešlo o alkoholický nápoj. Avšak zde nejde ani tak o to, co za tekutinu ve skle skutečně bylo, ale jaký... To jsem třeba ani nepostřeh, jakoby, že chlastal za volantem. Jo, to šlo úplně mimo mě. Příklad gesto dává. Kdo se za to zapletl do závažnějšího problému, byli TV Twix, kteří by se spoustě problémů možná i vyhli, kdyby ve volném čase měli lepší věci na práci. A právě v tom jim mohli pomoct Matchmaster. Jaká reklama? Matchmaster... Jaký promo? Na začátku jejich kariéry kluci hodili petardu do autobusu. Ve vozidle naštěstí... Neřekl bych na začátku, jo? Oni už v té době byli dost populární, když se stala ta petarda. Jo? Nebylo to jako, že by byli no-name týpci. Jo? Už nějakou popularitu měli. I nikdo nebyl. Stálo opuštěné na parkovišti. Strápením dopravních prostředků ale nebyl konec. Kluci se rozhodli otestovat batoh, co má vydržet úplně všechno a podrobit ho zkoušce. Nechali ho přejet vlakem. Jo, to udělali s Freescootem, že jo. To bylo jako velký průser, no. To jako není příjemný. Ve Twix byli obviňováni z dávání špatného příkladu mladým divákům. OK, to je ten batoh, který má být odolný úplně vůči všemu. A... má vydržet úplně všechno, takže já jsem se rozhodl, že... Kamo, už jede vlak. Jede vlak, jede vlak. Kamarádi, jdeme na to, krešte. Následně začala éra jejich prozkoumávaček. Vkradli se třeba do Krejčířovy vily, což sice nespadá do hranic legality, ale zasu takovou kauzu nešlo. Jindy místo prozkoumávačky se hrály spíše divadélko. Třeba když se vydali do černobylské vesnice. Jo, byly zlatý časy YouTube, jo, to bylo. Tato už bylo poti, jako když už ty reklamy házely žlutý dolary, jo. To jsme bydleli s Vláďou na Vinohradech a to, co vydalo to žluťák. To prostě nebylo reálný jako něco vydat bez toho, aniž by to nebylo první den žlutý. Jo. Nejhorší bylo, že ty jsi to nahrál, odvolal ses a čekal jsi prostě, jakoby. Takže jsi měl dvě možnosti, když děláš reakce, buď to čekat, tím přijít úplně o jakýkoliv momentum toho, že to je řešená věc, anebo to poslat a smířit se s tím, že prostě první tři dny jsi bez peněz, vydělá ti to přesně krásnou a rovnou nulu a doufat, jakoby. Dneska už to tak hrozný není, dobrý, my ty žluťáky, my na to moc netrpíme s Olim, plus ještě, jak už je hodně rozšířený YouTube Premium, tak YouTube Premium není ovlivněný žlutým dolarem, že? Takže jako něco ti to vydělá. Na vlečení v rouškách a oblecích zahalující celé tělo, svírali mobil s dozimetrem, až na to, že šlo aplikaci, kde si určíte vy, jak dozimetr bude fungovat. Od Černobylu tak partička byla na 100 km daleko. Mimo TV Twix je zde ještě jeden youtuber, který hranice zákona ve videích pokoušel ještě víc. Mike Oganesian, známý jako Mike je pán, také... Ten se vrátil na TikTok. Jo, jako hele, já jsem s Mikem nikdy neměl moc problém, tím jsem ten kluk vždycky choval jakoby slušně. Jo, že když jsme se někde potkali, tak to vždycky bylo jako slušný. Já jsem ho taky, znal jsem ho ještě dřív, než vůbec začal natáčet videa na YouTube. Teď se nějak vrátil, teď tam hrotí nějaký dezoláty, což je docela sranda na TikToku. Běžte se na to podívat, co vás někoho zajímá. Patří mezi jedny z nejkontroverznějších tvůrců u nás. Záměrně činil dopravní přestupky a proslul pro své pletky s policisty. Choval se k ním neurvale, křičel na ně, tykal jim a oslovoval je provokaterskými výrazy. Za neúctu pro strážce zákona ho někdo i obdivoval, ale mnozí na něj koukali skrz prsty. Ve videích propagoval web pojištění na pokuty. Policajti, no já jako značno jsem...
zase zaklepat, že já jsem s ním ani nikdy žádný jako velký problém neměl, ale asi to bylo tím, že jsem nikdy nic špatného nedělal, jo, maximálně nějaká pokuta někde. Naposled jsem dostal pokutu, že jsem zaignoroval přikázaný směr, jsem si toho nevšiml, prostě když jsem viděl, byl přikázaný směr doprava. Oni mě ještě mávali, abych tam nejezdil, myslel, že mě zdraví, tak se mi mávnou zpátky, že jo. Tak jsem to měl za 200. Kanál mu ale moc dlouho nevydržel, jelikož byl roku 2018 smazán kvůli porušování pravidel YouTube. Návrat na YouTube učinil s kanálem arrogantní, ani druhý pokus se nevyhnul hledáčku YouTube a skončil podobně jako jeho předchůdce. Neutekl svým předchozím činům a stanul před soudem. V dubnu 2022 byl shledán vinným za výdržnictví, vydírání, násilí proti úřední osobě a přisvojení pravomoci úřadu kvůli incidentu, jež se hrál s policisty v Kladně. Jedné hlídce přelepil registrační značku a obvinoval je z přestupu jízdy bez viditelné značky. Později to už bylo mimo mě relativně, to už jsem já jako pak už nezaznamenával, ale koukneme se. Jiné strážníky vybržďoval a vytlačoval ze silnice. Obdržel podmínku na 3 roky a pokutu 30 000 korun. Nakročeno však měl i za Mříže. Vyhrožoval totiž starostovi obce Velké Hamry v Libereckém kraji. Z policistů přešel na úředníky a snažil se je přichytit při kriminálních aktivitách. Nejvyššímu představiteli obce vytýkal černé stavby a údajně podezřelé dodávky energií. Poslal mu e-mail se slovy, že by policie měla zvážit střelení starosty do hlavy. Po odvolání unikl 2 letům ve vězení. Nicméně Majkočí vidně bez strachu e-mail, že? Hele. Pro mě už je ten, už je to, tohle už bylo. Čo bolo, to bolo. Viděl, co dělá. To už se ale nedá říct o Sugar Danny. Začalo to jejím vlastním obchodem, který během karantény čelil komplikacím. Zákazníkům nechodili balíčky. Danny neodpovídala na zprávy a kupující netušili, jak to vypadá se zakoupenými produkty. To už jsem byl v důchodu, podle mě, když se tohle to dělo, ne? To už jsem asi jako mysnul. Zásilky neodcházely do konce měsíce. Chtěl bych to už vyřešit, je to fakt dlouho a já nechci přijít o peníze. Danny, neodepisuješ tady ani na ten váš nový e-mail nikdo neodpověděl. Fakt mi to štve, protože tohle není dobrý, když máš sama živnost a měl bys mi buď poslat peníze zpátky, nebo ten čaj, ani jedno nemám celou dobu. Dobrý den, nedávno jsem Danny zaplatila za mikrosolver řadu. Napsala, že ho nemá na skladě, ale hned jak ho bude mít, obrátem mi pošle zásilku. Po pár dnech od zaplacení dávala na story, že je to mikrosolver ve slevě. Ať lidé napíšou, když ho budou chtít. Tak jsem jí napsala, jak to vypadá s mojí zásilkou, jen si to zobrazila, sama nijak nekomunikuje. Danny nás... Business, že jo? Posledně přiznala, že se mohly stát nějaké chyby na jejich straně. Víceméně ale celou situaci svedla na Českou poštu. Další průšvih na sebe nenechal dlouho čekat. Sugar Danny se rozhádala se svou nejlepší kamarádkou Gabčou. Šlo zkrátka o typický konflikt 2 holek ze střední. Gabče se líbil kluk a vydala se na výlet do Paříže s Danny. Ta jí tvrdila, aby na kluka kašlala a pořádně si to ve Francii užila. Následně... Kdo byl in Paris? Ale ne, dobrý. To byl jen vtípek. Vtípek, jo? Žádný cancel, Petr. Sledně Danny danému mladíkovi napsala, že Gabča mu lže a v Paříži se hodlá vyspat s někým jiným. Posílala mu i nahá videa a nabídla, že jestli jí zaplatí 3000 korun, tak natočí video, kde Gabče dělá dobře. Bývalé nejlepší kamarádky na sebe už ani nepromluvily. Skandal se strhl i okolo spolupráce se Starbucksem. Danny si domluvila v brněnské pobočce známého řetězce vlastní drink Icons Matcha. To jsou franchise. Jo, správně by neměli dělat žádný marketing bez schválení korporátu. Ale očividně to asi někdo udělal. Šlo ale o oficiální produkt, i když jej tak na svém Instagramu prezentovala. Vedení údajně s nápadem nesouhlasilo a tak jste si drink mohli dát jen, když jste zrovna narazili na vlídného zaměstnance. Nejednalo se o nápoj z nabídky, ale nebylo zas tak náročné ho namíchat. Ve vyjádření však Danny tvrdila, že vedení se spoluprácí souhlasilo. Dle jiných pracovníků ze Starbucksu mělo jít o nápad brněnské pobočky, ne tedy o oficiální domluvu, která by šla přes marketingové oddělení. Kauze neunikl ani její další produkt. Ochucený vzduch. Jehož prezentace zněla jako reklama na zdravé kouření. Máme 10. To mi chtějí zakázat zase tady moje ochucený hulidla. To z toho budu dost smutnej, jestli mi to zakážou. Už mi zakázali tmavě modrý terej. Musím kouřit tady, já to nemůžu ukazovat, ale to je jedno, musím kouřit tyrkysový, který nejsou tak dobrý, ještě mi chtějí zakázat ochucený vzduch, no tak to jsem z toho smutný. Přichutí, jsou to všecko papiky Hila, můžete si tam o nich přičít víc informací, jsou víceméně jakoby pro vás dokonce i prospěšné, nám že spajin, ale jsou rozhodně lepší normální papiky, co týče jakoby zdravosti. To je velký špatný říkat o kouření, že je zdravý, jo, ono se to... Ofiko nesmí. Hele, co se mi to tady? Ole, mě se zasekl u Majky pána v obraz. Já to zase vypnu a zapnu.
Mohlo samozřejmě jít o méně závadnou variantu vůči klasickým cigaretám, jelikož nikotin byl ve vapících nahrazen guaranou. Tato látka sice má i kladné účinky, ale ne v takové míře, jako bylo na webu psáno. No, to je jako říkám, já co jsem pochopil, tak tam je díra v zákoně, že ty nesmíš propagovat to kouření, ale to zařízení projde, že to je jako jenom zařízení, jo, takže... Tak. Jakékoliv kouření propagovat jako zdravé je hrubý krok vedle a chyba marketingu. Aby toho nebylo málo, tak Denny se poté dostala do sporu s Xholakis, který začal na Twitteru. Xholakis se opřela do Denny pořádně i ve storíčkách. Nelíbilo se jí prezentovat... Holakis, kde je teďkon konec, slečně? ...pání psychických nemocí. Žhavou kauzou si Denny procházela i v poslední době, kdy se nabral na obrátkách problém s jejím kolegou Tadeášem Kuběnkou. Přes rok spolu natáčeli podcast Kontroverzní. Nedávno se Tadeáš zhroutil a skončil v psychiatrické léčebně. Tadeáš poté prohlásil, že končí, což se Denny nelíbilo a vrhla se na něj ve storíčkách. Vytahovala na něj špínu, konkrétně ukázala, jakými nemocemi si prochází. Denny také na tom nebyla úplně nejlíp a na Instagramu vydávala šílené vzkazy. Škvíš pouká na maják, Denče, no, nebudem se tvářit, že ne. Mluvila o tom, jak přestírala těhotenství, aby získala pozornost jistého kluka. On mi nedával dost pozornosti. Tak já jsem si vymyslela, že jsme spolu. Takže já jsem o těho dělala. A že mi musí zaplatit abortion and the way, že on mi řekl, že jsem si to vymyslela a že mi nic nedá. Ale jakoby, co kdybych si to nevymyslela? Jakoby jo, já jsem si to vymyslela, ale ty nemáš důkaz o tom, že jsem si to vymyslela, takže mi dej... To je pak nejhorší něco jim věřit, těm holkám, jo. To je, jako, nechci tady zabrouzdávat, ale tyhle, tohle to byla síla i na mě. A to, že já jsem dost odolnej vůči fuck upům, jo, že mě nic jako nerozhodí. Peníze a neser mě. Sebereflexe párkrát minula i Adama Kajomiho. Během covidu nafejkoval zakázanou párty za účelem získání pozornosti. Za nouzového stavu stát zakázal větší sešlost lidí. Na Instastory Soslavy se motalo pouhých pár lidí a šlo o předem domluvenou akci, kde se 50 lidí ani zdaleka nenacházelo. No, Adam Kajumi, no. Největší poprask však způsobil spravováním účtu na OnlyFans. Kajumi měl údajně lákat slečny a slibovat jim, že z nich udělá hvězdy na TikToku. Stačí si jen založit OnlyFans. Podepsali smlouvu. Holky dostávaly fixní částku měsíčně a zbytek putoval do kapsy jemu. Nemohli se dostat ani na svůj vlastní účet. Někteří se... Ale tak zase jako business, že jo? PIMP, jak se říká. Nebáli a dokonce ho označili za moderního pasáka. Tak je to tak, tato no. Kauza není tolik jednostranná, protože se provinily i slečny, které si smlouvu pořádně nepřečetly. Ze všech zmíněných youtuberů nikdo z nich nečelil tak velké kontroverzi jako právě Ondra Vlček. Jako Vlčák byl, to byla velká věc, jako, a tak to bylo asi nejhorší ze všech za mě teda, ale hej, každý na to máme asi trochu jiný názor. Jeho vztah s 13-letou Veronikou obletěl celý internet. Ondrovi tehdy bylo 22 let. Snažil se obhájit tím, že si vždy hledal mladší kamarády, protože se s nimi více rozuměl. Taky argumentoval, že nikdo nemůže tušit, jak je vlastně Veronika vyspělá. Ale jinak jsem si vždycky hledal mladší kamarády, protože jednoduše si s něma v té mojí věkové kategorii moc nerozumím. Stejně tak to mám i s kamarádkama a vlastně s holkama třeba pro vztah. Samozřejmě, že si řeknete, že ve 13 letech je ještě dítě, ale vy všichni, kteří na to jakýmsi způsobem reagujete, komentujete to, vůbec nevíte, jak to mezi náma je? To je taková ta klasická výmluva, že ona je vyspělejší na svůj věk. To říkají všichni tlensty, co mají rádi malý holky. V osobním životě, jak to máme v soukromém životě a jak ona se chová. Vy ji znáte podle fotek, možná podle streamu nebo podle nějakého videa, které jste někde viděli, nebo podle názoru právě ostatních lidí. Nemohl to rozdýchat ani její bratr, který na Ondru vytáhnul pěsti. Samotná Veronika ale nebyla nevinná. Dokonce se pustila do bitky s klukem na hřišti, který Ondru nazval predátorem. Ty seš debil. Tohle je podle mě moje nejsledovanější video, kde jsme koukali tady na tu jejich potyčku. Po rozchodu Ondra na nic moc nečekal a našel si novou holku. Moc si nepolepšil, bylo jí 14. Nedávno se Verča vyjádřila k celému vztahu na TikToku. V útlém věku nezvládala kritiku okolí a brala jí antidepresiva. Přemýšlela, že si sáhne na život a skončila i na psychiatrii. Ondra Vlček se rozhodl, že si YouTube videí nejspíše na dobro skončí. Za to Datel je i po všech skandálech aktivnější než kdy jindy. Jeho kariéra má kořeny poměrně hluboko. Jako Datel je taky relativně OG toho YouTube, jo? On tady taky byl mega dlouho.
vzpomínal se svým bratrem Matějem. K zásadnějším kontroverzím se dostal až po show Lighthouse. Našel si zde novou lásku Báru Stříteskou a se svou stávající přítelkyní se prý rozešel po telefonu. V pořadu se také odhalilo, že se topil v dluzích. Měl splatit přes 2 miliony korun a vstoupil do insolvenčního řízení. Znamená to, že musel předložit své příjmy za poslední rok a předpokládané příjmy za rok následující. Byla stanovena částka, kterou každý měsíc musel platit tak, aby si to mohl dovolit. Datel tedy podléhal insolvenci a ležil si v luxusu. Pořizoval si boty za tisíce, brýle od Louis Vuitton, nechal si obrousit zuby a nasadit na ně zinkové korunky, aby měl zářivý úsměv. Kokainový úsměv, jak se říká, že jo? To až budu mít špatný zuby, taky pojedu do Turecka. Uvedl, že jde o dary a nekoupil si je sám. Navíc prohlásil, že z úspěšného Clash of the Stars si odnesl pouhých 90 tisíc korun. Později Tomáš Lesy ukázal smlouvy, které vykazovaly částku zhruba 2,3 milionů korun. Insolvence... Ale to nebylo, aby jsme to dali na správnou, na pravou míru, tak ty 2,3 milionů bylo jakoby hlaváčkovi za celý, jo. Tam nevíš, kolik lidí on jakoby spravuje, že? Protože ten se okolo toho motá. Byla zrušena a Marek Valášek byl vydán na milost exekutorům. Stále se debatuje o tom, jestli někdy sáhnou po steroidech, což on sám razantně odmítá. Navíc se rozpadlo jeho přátelství s jeho tehdejším nejlepším kamarádem Jenisem. Dříve spolu natáčeli a ještě před Lighthousem byli dohodnuti, že spolu budou bydlet. Datel si ale našel Báru a z plánu sešlo. Jenis se od té doby u nich doma necítil moc vítaný. Hrál s Markem videohry a Bára Marka opakovaně vyzývala, že by už měl jít spát. Taková mamka, no. Si někdo to potřebuje, tu pevnou ruku nad sebou. Společné dovolené v Egyptě se po něm neustále zháněla a kluci si moc randy neužili. Jenis má za to, že Bára na něj tak trochu žárlila a vadilo jí, že Marek není neustále s ní. Já vím, že mě nemá ráda. Mě nesnáší, protože žárlí prostě. Tak to je. Tak si to myslím, že to je. Zatím si stojím. Mě prostě nesnáší kvůli tomu, že jsem jí brala Marka. A nemusel se to vůbec stát nikdy, takovýhle věci, kdyby se tohle nedělo. Kdyby prostě nevadilo, že máme se s Markem rádi taky. Tam byly takový bazény. Do těch bazénů se od 6 hodin nesmělo chodit. A my jsme tam třeba šli a z prdele jsme do toho bazénu prostě lezli v noci, chápeš, ve 12. Byli jsme venku, nevím, třeba 3/4 hodiny, půl hodiny, 1/4 hodiny. A najednou prostě Markovi chodí zprávy od Báry, jakože úplně spám, že kde seš, Inet se vrátí a takový, jako, takový věci, víš, jako. A já už zase si říkám, ty vole, sám Marek, hele Marku, sám mi to víš, dáš mi za pravdu, že se tohle dělo a že jsi říkal, že to není normální. Divočina, no, láska. Proslavil se i Datlův konflikt s Johnem. Nejde ani tak jako kontroverzi, jako o čistý bizár. Napříč celou svou kariérou se Datel zas a znovu provinoval ještě něčím horším. Promoval gamblingové stránky. Začínalo to v dobách Lighthouse, kdy ve storyčkách propagoval společnost Czech Big Bet, která vystupuje pod heslem Měníme hazard v investici. To mi teďkon zase psali z nějaký gamby, jestli nechci propagovat, dávat si jako logo do videí. Kolik je správná částka na to propagovat gambu? Ale tam to neskončilo. O pár let později přišel se stránkou AI Bet. Jejichž klienti se údajně naučí bezpečně sázet. Datel ještě radil, že po zakoupení plus účtu stránka poradí, jak se dostat z 900 na 30 tisíc korun. V nedávné době se k vychvalování gamblingových poradců vrátil. Na Instagramu ukazoval skupinu s tipy na točení automatů. Poté dodal, že ji provozuje jeho kamarád a má již přes 3 tisíce členů. Prohlásil, to všichni propagují to stejný, že když se kouknete, tak všechny ty skupiny, co propagují, vypadají úplně stejně. Že všem, co se připojí do půlnoci daného dne, kamarád pošle 500 korun. Peněžitou odměnu ale obdrží pouze ti, co to stihnou, než se počet lidí ve skupině zdvihne nad 3300. Pokud by mluvil pravdu, musel by rozdat téměř 140 tisíc korun. Datel si poté založil druhý účet na Instagramu a tvrdil, že jakmile dosáhne 30 tisíc sledujících, vyjádří se na něm k choulostivým tématům jako sypání či insolvenci. Jakmile pokořil žádaný počet, účet změnil na automaty memes a přiznání. Ve storyčku sdělil, že se nakonec rozhodl na peprné otázky odpovědět ve videu na YouTube. S fanoušků si tak akorát dělá dobrý den. Ty nejhorší to jsou jakoby poděly, jo? Když jako jsou věci, které jako by člověk byl ochotný jako přejít, ale že ty lidi jakoby podělává záměrně, jo? Že od začátku prostě jde do toho, že to bude poděl. To je ten průser. O spolupráci se ani nezmínil a nikde ji neoznačil. Nemluvě o tom, že nejde ani o legální provozovatele hazardních her v Česku, které je zakázáno propagovat. Můžeme jen doufat, že se Datlovi podaří dát svůj život dohromady. Do té doby se může učit od youtuberů s perfektní reputací. Klikněte na to. Takže takhle, kdybych to měl zhodnotit, kdo byl podle mě nejhorší jakoby ze všech, jo, já bych dal Ondra Vlček a pak Datel. Jo, protože Ondra Vlček jako vztah s 13-letou holkou prostě není v pořádku a Datel prostě záměrně podělává ty lidi.
jo, ještě jako ví o tom, že je to poděl a stejně to dělá, jo, dobrý, vím, že hodně lidí hrotilo to krypto, že se kdysi promovalo, ale promovali to lidi, kteří o tom věděli hovno, ty do toho nešli s primárně se záměrem někoho podvést, ale třeba tomu i věřili, to, že ty developeři a ty lidi zatím to měli jako čistý poděl, to je věc druhá, jo, ale datel jako podělává záměrně. To bude teda ode mě všechno, doufám, že to Olimu podaří nějak spasovat, protože se mi to rozbilo dvakrát v průběhu, to nic, se mějte krásně a čus.